Kapitola 6, strana 2, cvičení 3. Přečteme si zadání. Pokračuj v řadě a napiš. Já se nejdříve tady podívám na Matýska, který mě připomíná, že řadu mohu mít buď v zestupně od nejmenšího čísla k největšímu 0, 1, 2, 3, 4, 5. 6 a nebo sestupně. Od největšího čísla k nejmenšímu. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Takže než budu dopisovat, musím se rozhodnout, zda jde o sestupnou nebo sestupnou řadu nahoru nebo dolů, a potom budu doplňovat. 3, 4 tak to jde takhle nahoru. Takže další bude pětka, pět a další bude šest. Šest, pět, tak to jde dolů. Šest, pět, další bude čtyři a další bude tři. Tady uprostřed té řady je dva, tři, čtyři. To je tady odtud. Takže bude předcházet menší číslo, před dvojkou bude jednička a za čtyřkou bude 5, aby nám to dalo pěkně řadu. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 2. Nejdřív 5, potom 2, to znamená, že to jde dolů. Tak si doplním nejdříve čísla mezi. 5, o jednu menší 4, o jednu menší 3. A tady to sedí, čili tady bude před pětkou šestka a mám krásně řadu 6, 5, 4, 3, 2, 5, 6. Takže to je tady ten kousek řady, čili zvětšuje se to, čili tady bude čtyřka, trojka, dvojka a mám krásně řadu 2, 3, 4, 5, 6. Poslední sloupeček. Doplňování řad již zvládnete určitě sami.